Jedná se o dalšího výkladu milé ryby a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Více máte pocit a potřebu si těžce prosazovat to svoje. Svoje postoje, svoje myšlenky. Jdete svojí cestou. Nechcete dělat nějaké chyby, co dělali nějaké lidi ve vašem životě, kterých jste si jakoby vědomí, chcete se z toho vymanit, o to víc chcete jít svojí cestou. Nechcete ale za každou cenu se pro lidi obětovat, protože máte pocit, že lidi vás stejně nedokážou dostatečně ocenit, málo vás poslouchají a že do tohohle nebudete vkládat tolik energie, že vám to vlastně nic jakoby nedává. Vy vidíte věci úplně jinak, cítíte věci úplně jinak, než cítí vaše okolí, vaši blízký a nechcete do toho dávat do nějakého vysvětlování, proč nějakých věcí, tolik jakoby energie. Protože vy sami za sebe se chcete dát dohromady, chcete si stejně dělat věci po svém, chcete ukázat i ostatním, že jste vy ti, kteří na to mají. A rádi byste jim jakoby ukázali, že že můžou sdílet s vámi vaši cestu, ale za nějakých určitých podmínek, které si přejete vy, ne oni. To, že nějaký lidi nezvládají úplně jakoby svůj život. Ano, vede vás to takový jakoby určitý nervozitě, kterou pociťujete a necítíte se právě dobře v nějakých těch energií s těma lidma. Cítíte se být nesvý, cítíte se nervózní a proto od tohohle, jakoby od těch lidí, jakoby ustupujete. A necháváte je, ať si vyřeší oni sami svůj život. To, že oni nedokážou nějaký věci řešit ve svém životě, berete jako jejich problém, neboť vy jste už jim dávali nějaké rady a taky jste pro ně chtěli nastolit nějakou harmonii, nějakou rovnováhu v jejich životě, ale když vás jakoby neposlouchali, dostatečně nevnímali, tak už prostě nechcete se v tom jakoby angažovat dál, neboť to berete jakoby opravdu oběť, že jste se pro ty lidi nebo pro nějakého člověka dostatečně už obětovali a nechcete být vtahování do nějakých problémů jiných lidí, byť je třeba máte rádi, protože máte pocit, že oni by z vás taky chtěli udělat i tu oběť. Že by na vás to, že nedokážou ustát svůj život, že se bojí nějakým způsobem žít, že by to mohli jakoby lehce hodit jakoby i na vás skrze nějaký výčitky. To je něco, co vy prostě absolutně nechcete. Proč? Vy jste povinní za svůj život a oni jsou povinní za svůj život. Tak to opravdu vnímáte. Chcete vést svůj život sami za sebe a máte problémy teď v poslední době s nějakými autority,
Vy moc jakoby neuznáváte, máte s tím docela i problém, takže člověk, který chodí do práce a poslouchá nějakého svého šéfa, nějakého svého nadřízeného, tak tam to taky nemusí pro vás být zrovna teď, ten příští týden, pro vás lehké období, protože máte pocit, že byste to dokázali líp, vidíte, nebo máte pocit, že vidíte pod povrch různých věcí a že vy byste to dokázali dělat a rozhodovat se daleko lépe než nějaký ty lidi ve vašem životě. I co se týče těch autorit. Máte pocit, že si musíte těžce ale obhajovat ty svoje pozice, pohled na svět a celkově. A o tom hodně bude ten pro vás ten příští týden. A doufám, že tohle to všechno jakoby ustojíte. No, já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.